Ahoj Uplayac, tady Uplayac Typhoon a dneska vás vítám u prvního dílu našeho HSK. A začínám maličko netradičně, protože přece jenom mnoho lidí neví, kde to HSK najde. HSK se vyskytuje na serveru gameteam.cz neboli play.gameteam.cz a po spavnutí tady na hlavním spavnu se můžete vydat sem k, k tomuhle pandulákovi a tam se můžete portnout, tam začíná jít jenom dát takhle tady vyhledávání, napsat tam Lomister, což je vlastně Lomister, což je vlastně název toho našeho HSK, vždycky to je založení toho daného hráče, my jsme zvolili Lomíka jako hlavního zprávce, protože ho to i baví docela. Jinak Anyway, tady to ten náš, naš, to naše HS se otvíralo při speciálním streamu, na vlastně našem desátým, a byl tam host, docela vážený host, pan Citron. Takže ještě jednou, pokud se Citronek náhodou podívá, nebo kdybyste se na udívali dívali a znali jste Citronka, tak že ho pozdravuju a že mu moc děkuju za to HS, -ko. bylo to super. No, další teda možnost, jak se na to HS dostat, což je docela důležitý, je i přes kompas. Tady máte hop a dáte tady Lomister. Tak, no, oh. Pokud kliknete sem, ono ho to najde a objevíte se takhle tady v této místnosti. Tady je to je vlastně začátek vašeho putování zde u nás na HS, -ku. jsou tady důležité informace, dostanete takovou knížku s pravidlama, tu pak tady můžete prodat, tady do admin shopu, to jsem ukazoval v tom liveu, takže kdyby se chtěl do podívat, si můžete jít podívat, takže jsou tam nějaké ty informace, kity a tak dále. Tady je první kit, ten si můžeme vzít, já vám ukážu, co tady všechno je, aha, tady je ta knížka, OK, nevadí, tak teďka tu knížku budu moc prodat. A jsou pravidla, je důležité se přečíst, abyste věděli o co go. Uh, jo, levím, za pět se jsem to prodal. dobrý, to se pak bude hodit ty penízky na nakupování. Tak, co tady máme dál? Tady nějaký vězení. Tady budeme schovat zlý, zlí hráče, který zabanují, tak chcem budu strkat, aby se každý na ně mohl ukazovat a, a házet po nich pomeranče, teda rajčata a další věci. Pak tady je čestka. V čestce jsou další důležité věci. Jsou tady info o serveru. Pravidla, eventy a secrety, prodej surovin, jak vytvořit rezidenci, to je docela důležitý. To tady máte hráč může 4 o velikosti 50 na 50, premium může 4 o velikosti 100 na 100, což je hezký. Jinak se musí prodlužovat, jinak se vám smaže, to je docela důležitý vědět. Tady potom je chest shop, jak udělat, což je taky bezvadný. tady potom je prodloužit a co získáte jako premium, je to prostě, že nás podpoříte a budete velký kingové a budete mít super rank premium, což by bylo hezký od vás. Tak, pak tady je ticket, kde si můžete, ty jsou za speciální, speciální, to je za, za eventy a za secrety, co najdete, tak získáte tikety pak si, můžete, pak si můžete koupit nějakou hezkou věc v, v, v Kvarp. <laughs> tak, tady je to samý, tady není nic, to je nějaká tajná komnata, tam asi, tam asi Lom, Lomistr uh, mučí jiný, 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 jiný zvířátka. Tak, tady Vyskočit? Ano, vyskočíme a jsme takhle pěkně tady u nás v hradě. Tady teda máme veškerý lidi, co se na tom podíleli, což velice všem děkuju, že se na tom podíleli, že makali. Je tady Vastík, je tady Luk je tady Savsa, máme tady Ivdyho, tady je schovaná Monča. A na druhé straně máme Lomistra, pověšeného Honzika, tady jsem já jako správná modla. Takže všichni, když jsem pořád, tak se tady pěkně pokloníte. Já vás tady všechny vidím. Tak tady je tokan a tady máme Vozíka. Tak to jsou všichni důležitý lidi. A někdo se připojil, super. S tím, že máme tady i nějaké pěkný informace do chatu, tady to můžete vidět dole. Takže tady máme i na náš Discord, se můžete podívat. Tady pak je náš kanál, kam se můžete podívat. Nebo každý, kdo přijde. Tady jsou znova informace. Tak pak tady také vypadá Secret když tady najdete si tak dostanete ten kit, nebo no, to udělané jako kit, jo, takže vlastně dostanete, dostanete ty speciální tikety. E, pak tady jsou rozcestníky a docela zajímavá věc je, že budovy jsou zpřístupněný, postupně časem se budou i přidávat další a v každé z těch místností je nějaký secret, nebo snad bude. E, tady, jo. Tady je nějaká asi rozdělená, co? Jo, tady nebo podíváme se, proskoumáme. Jo, tak asi už něco hotovýho. Možná tady někde bude nějaký secret. No já ho ukazovat nebudu. Každopádně, já vím teda o dvou nebo o třech teďka. <laughs> ono, jich, jich je, teda víc, kluci udělali víc secretů. E, najdem si teda... No takhle, určitě se zajděte podívat do hospody. Ta je super, hezká, úžasná. To se jim fakt povedlo, to se jim moc líbí. E, se tam podívat. Tady je hospoda u Monči. E, jo, u Moniky. Dáme shift. Port, úžasná hospoda. Úplně to tady žije, úplně cítím, jak to tady pulzuje, tady tady hrajou tady se cpou. tady má barman, nám nabízí drink, nechci, děkuju. Tady se vořejvají, protože jim je zimča, tady se chlasta, tady hrajou tyhle asi Hearthstone nebo něco a v té místnosti najdete uh, ten secret, takže kdo ho najde, napište mi to do komentů a já vám ještě dám nějakou odměnu, třeba tady na HS dostanete nějaký třeba goldový oblíčko nebo dostanete třeba nějaký, nějaký jeden kredit, eh, dáme každému jeden kredit, prvním třem co najdou secret, co najdou tři secrety tady na spavnu, jo. Co najdou tady v hospodě, se bude počítat ten, co najdou tady na náměstí, co je. Space. Tady na náměstí, nebo tady v okolo, tak tady je další secret. A pak ještě jeden je, když jdete e, v okolikou, tady ukážeme, zajdeme, tak tam je taky jeden secret, tak vnitřem tak každý dostane jeden kraj ode mě za hodněnu Tady někde, já tam dá je secret, takže to je, to je druhý. A ještě jeden, ještě jeden najdu, ten byl, když půjde tady dolů, tak tam je v chodbě, v tajný, tak tam bude další secret. Takže tyhle ty tři lidi, co mi napíšou, tak dostanou odměnu, když nenapíše nikdo, nedostanete nic. Po případě, pokud se jde někdo, kdo by to našel, všechny tři, tak dostane tři kredity prostě za hodinu. Bude to asi nejlepší. Kdo dřív přijde, ten dřív mele. Tak, vyřešeno. No a teďka se dostáváme ven. Začít takhle nít, pokračovat dál okolo kašny, sem ven. A tady jsou varpy, a přes varpy se vstáte do přírody. S tím, že teďka tady je rezidence samozřejmě, tak, takže tady nejde stavět. Je, yeah, tady přibylo něco novýho, hele. Ty jo, to tady předtím nebylo. Ty kluci dostavili, super, tady jsou nějaký pole. Tam je nějaký mlejn. Tam se jdem podívat, checknout to. Check and see. Tak. Hop, hop. Uh. a, není to přístupněný, škoda. Uh vlastně vlastně tady má nějaký obchod udělaný, takže když tak můžete tady chodit prodávat, nakupovat. Aha, taky nic, no. Nevadí, no, tak snad potom kluci i dodělají vnitřky, a budete se tam moci podívat. Jinak do budoucnosti plánujeme přidat, uh, přidat ty NPCčka, který by vlastně dělali ten obchod, aby to bylo živější. Tak doufám, že to kluci v nějaký době dohodný na hoděj, protože se nám zvýšila i váha pluginu na 300 z 200, to už máme navýšený. A taky víme, že nás čeká že nás čeká jakoby verze HS 2.0 nebo 3.0 kdy budou nějaký nový permise, nějaké možnosti, tak jsem to docela rozvědavý, co nám GT přinese. No to bude všecko, pokud se vám to líbilo, pěkný like, koment a uvidíme se u dalšího dílu na HS. -ku. A nezávajte na náš Facebook a na náš Discord, to je docela důležitý. Mějte se pěkně a čusák.